velice schopně se podíleli na likvidaci například Varšavského povstání. Díky to nebyly čistokrevné frontové jednotky, ty se na poslední chvíli přidají na stranu povstání. Ale pravda, se dozvěděli o podpisu kapitulační smlouvy, kterou podepsal generál Dönitz v Premeši 7. května a té se zúčastnili vrcholní představitelé armády Spojených států generál Montgomery a za tehdejší Rudou armádu pouze přidělené z Rudé armády štábu západních jednotek a maršál Stalin nebo generalissimus Stalin oprávněně protestoval, protože největší díru a největší oběti druhé světové války a největší zásluh na vítězství měl tehdejší Sovětský svaz, a který vlastně nebyl u podpisu kapitulační smlouvy, protože dohoda mezi spojenci byla tak, že se žádné lokální příměří nepřijme, jedině úplná a bezpodmínečná kapitulace všech jednotek a bezpečnostních sil Velkoněmecké říše a zúčastní se toho nejvyšší představitelé spojenců. Takže kapitulace byla znovu podepsána 8. května v Berlíně a tam se říkalo, že všichni ti, kteří se vzdají, že němečtí velitelé toto věděli, tak se snažili svoje jednotky dostat do amerického zajetí před 1 minutou o půlnoci z 8. na 9. Což se značné části nepodařilo a proto je Američani, kteří dodržovali dohody, je odmítli převzít do zajetí, vrátili je zpátky a předali je Rudé armádě. Tak jako zajace v Praze předali povstalci také všechny Rudé armádě, kteří je zajmuli a odvezli do bývalého Sovětského svazu, aby napravili obrovské škody, které tam byla napádaly.
песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем свет, и бойцу надо. Jak vidíte, německý odpor byl zlomen a teď přichází na řadu příslušníci americké armády. Mluvím, že si to přijel možná, že to je typický docela všude. Počkej, ten nevidí, to řeknu pěkně. Takže, jak vidíte, Američani ženou přeživší německé vojáky do zajetí Rudé armády a bratři ve zbrani, tehdy ještě bratři ve zbrani, snad to zase někdy bude, si navzájem děkuji, potřásají rukama, protože ta strašná 6 let trvající válka konečně skončila a konečně nastává mír až na některé excesy, kdy němečtí vojáci se odmítali podřídit a respektovat to, že válku prohráli a že jsou zajatci těch, které považovali za podlidi. O Američanech říkali, že jsou to opice, které hrají na saxofony, o Rusech, že jsou to stepní primitivové. A celá ta ideologie, kdo je nadčlověk, kdo je podčlověk a kdo smí vládnout a kdo musí být vyhuben jako obtížný mis, to všechno naštěstí skončilo. Ale bohužel všichni víte, že dnes ve světě zase někdo je věřící a někdo je nevěřící pes a to snad opravdu jednou skončí. Takže vážení a milí, tím končí tato ukázka, kterou jsme vám zpestřili vstupem televize. Měli jste chvilku skamenělou fotku, ale myslím si, že to neubralo nic na zajímavosti této ukázky. Takže přátelé, my vám děkujeme a další ukázka nás čeká za chvíli a sice sedí brejle. Ta nás čeká v 8 hodin, takže dámy a pánové, poděkujeme účastníkům.